OK, dismountuju. Už jsou tu, Alice, pojď za nami, Alice. Matěj, bež, utěkaj, rychlo. Bežím. Pojď, Alice. No, Co? Já jsem tu, už bežím, žijte do piče. Fajte. OK, jdeme, jo. Ale pojďte. teraz je Matěj. Na radu. OK, No, kamaráde, já za jdem. chvilku budu mít, jo. Pozor. Pojď, Trvá. Pomoc, mama. Hezký. Bíh. Rozjedeme ji. Jeden mrtvý. Bíh, kámo. Kámo, Zase mě Heal mrtvý. Kámo, zvyk to rozcapal, jinak. Pojď. Kámo, ani jeden z vás neujde, skurvysini, ani jeden z vás neujde. Další. Ahoj. Já to vybírat, jo, rychle. Jo, ber. A dojedu vás. Jo. Kamaráde. Kámo, jsme jim dali, ne. Kámo, to byl recovery jako kokot, obidva je jedno HP vyjebané, chápeš to kokot? Good job, kámo. Ty kokot. Ali, good job. Kámo, Good job. ještě jsem si Good na job. baitu přehodil ten spell, jak je